gólech jste prohrávali 0-2 a potom třetí gól přišel navíc ve vaší přesilovce. Jak vám v tu dobu bylo na ledě? No tak nebylo to ideální, ale já jsem rád, že jsme se z toho klepali a že jsme se dokázali vrátit do zápasu. Ale jak jste zmínil, no, tam v těch přesilovkách bychom si měli pomoct, což nám teďka moc nejde a musíme na tom zapracovat. Ale naopak potom velký obrat, který byste zakončil tím sólem a hodně chladnokrevným zakončením. No, tak tam jsme to otočili už na 4-3, škoda, že nám to tam padlo, ale po průběhu utkání 2 body bereme a jsme za ně rádi. Jo, tak už když jsem jel, tak jsem věděl, co udělám a naštěstí to tam spadlo. Zopavy ho neznám, ale byl jsem rozhodnutý, že to udělám takhle. Jo, já jsem strašně rád, že se nám to takhle povedlo, že jsme si ukázali, že máme sílu v tom manšaftu a takhle se vrátit do zápasu, to dělají silné manšafty a my musíme pokračovat v té tvrdé práci a když se nám to takhle podaří, tak to prostě ukopat a nenechat si to už vyrovnat, ale jak už jsem říkal, ty 2 body po tom průběhu jsou zlaté.